Tady je zbytečný mávat, to bych se umával, jako kdybych to nebyl. Co děláš? Ježiš, co to dělá? Ty sám, Zděnku, to uděláš. Šlapák jak prase a žlutou mu dej Vrahounovi. Dej, vyraž ho! Dej na červenou, vyraž ho! Pěknej podraz, teď spad únavou. Náš Tereka únavou, jo? Sám si únava. Teď mu málem urazil nohu, syčák. Vojto, pojď sem. Ale ten gól by byl zlatý. No ze hry ho nedáme ani omylem. Ale Vojto, kopneš to ty, jo? Já? Na penaltu surčil Zdeňka. Ten to kopat nemůže, potom dělat něco předvést. Víš, neboj se, já opři se do toho. Jí. Hele. Louko, to mám kopat desítku? Takhle 20 vypít to, jo? No to je borec. Nechte to, pane Švec, a běžte se radši pomodlit. No, já to věděl. No, neříkal jsem to. No. Bůh je spravedlivý, babi, jak vidíte. Kdo je u tebe, bába? Žížalo. A Boha nech na pokoji. Ještě jste nevyhráli. Nevadí, pojďme, hrajem. Tak kluci, makáme, plichtu nebere, musíme vyhrát. Co vám do ty branky spadlo, madam, nevšimla jste si? Pane rozhodčí, co pak vy jste neviděl ten praporek? Jak vám asistent signalizuje offside? Ten ho má nahoře pořád celý zápas. A já mám svoje oči dobrý. Dobrý, jo? Tak to si radši kupte slepeckýho psa a běžte na nádraží pískat odjezdy. Helejte, pane, jestli vy nevíte, co je offside, tak se na to nádraží běžte sám. A opuste hrací plochu! Já, že nevím, co je offside. Milánku, já už chodil na fotbal, když ty si za sebou ještě tahal kačera. Dobře, Honzo. Pořadatel. Hlavní pořadatel, kde je? Zavolejte ho, slyšíte, kde je hlavní pořadatel? Co je? Co se děje? Vyveďte tohohle člověka mimo areál. Napadá slovně rozhodčího. Já, že ho napadám, já mu jenom vysvětluju, že žádný rozhodčí není, protože kdyby byl, tak by museli vidět ten jasný offside. Jestli okamžitě neopustí areál, tak já nepokračuju. Se všema následkama! To jsem zvědavý. Jděte, pane, nemá to cenu. On je bývoj tvrdá palice. Sám nepůjdu, musíte mě vyvést. Na to znám pravidla dobře. Moment, mám 2 ruce. Měli byste být 2. Láďo, pojď mi píchnout. No co si to dovolujete? Víte, kdo to je, vy analfabeti? Že se nestydíte? Ahoj, koza, jak se máš? Hodná.
Tak a je vymalováno. Od podzimu to vypadá na ligu pralesa. Tati, co je to ta liga toho pralesa? To je ostuda všech ostud, Vlastíku, víš? Ta pralesní liga. Se ještě nestalo, aby jsme hráli takovou holomajznu s těma nejhoršíma žabařema. No, máme sice na kahánku, ale ještě tam nejsme, pánové. Ještě se z toho vylížeme, uvidíte. Je to jasný, mají prachy, tak hrajou o postup. My je nemáme, tak máme prostě smůlu, že jo? Zobal, co tím chceš říct, Zobal? Tohle si nedovolí ani jako kapitán. Ale hoši, nač ta zloba. Hrajeme přece pro radost z pohybu, ne? No, to se můžete jít podívat do kabiny, jak tam všichni skáčou radostí. No, to je sport, no. Někdy se ho nedaří, že? Na to Podolí máme nějak smůlu. Tam už jsme nevyhráli, ani nepamatuju. Jaký Podolí? Teď to byl přece Pištín. Jo, to byl Pištín. Aha. No, ono je to jedno. Ale tam jsme taky hrávali. Jenomže tenkrát se jezdil ještě na kolech. Já pamatuju, jsem tam dal jeden gól hlavičkou, takhle. Výborný. Jste furt dobrý. Jo, já dávám ten demižon svýho rybízovýho vína. Díky, jste hodný. Já si ale myslím, že bychom se spíš měli bavit o tom, že jsme v tabulce skoro poslední a ne o nějaký tombole na tancovačku, ne? Ale jo, ale to jsou prachy. A my nemáme na naftu do autobusu, pane Švec. A že by nám kluci jezdili na kolech, to pochybuju. No, když necháte Loukotu kopat 10, tak nám nepomůže ani milion. Platím. Měl jsem pivo, jedno. Volal jsem do Záhoří. No a? Bohužel 3-0 vyhráli. No nazdar. Tak to je v hajzlu už. No jo, on si hol dědek nepřipustí, že ten jejich Lojza je antitalent. S jiným golmanem hrajeme v pohodě střed tabulky. To je těžký. Lojza nevynechá jediný trénink a je to slušný klub. O golmany je bída. No, to je. A já bych, člověče, možná o jednom věděl. Jo. Možná by ani moc nestál. To by nesměl stát vůbec nic. Jak víš, sám nejlíp. A kdyby byl zadarmo, tak zas nebude dobrý. Pokoře. Hele, jde o Šlemendu. Ježiš. No ten dobrý je, když chytal i divizi. Šlemendu snad vymetli kolik chlastů, ne? Kolik vůbec je? 37letý notorik. Nazdar. Nazdar. To bych teda taky zrovna nebral jako extra posilu. Co je to ta divize? No, jako máš tu ligu pralesa, tak tohle je zase jiná soutěž. Ale tam my se nikdy nedostaneme. Jo, a koho tady máme příště? FK Semice. To jsou lazaři. Těm tady nandáme, co se do nich vejde. Tati, co je to? Lazar myslíš? To je to samý, co Chromajzl. A to snad víš, ne? Tak. A teď syp domů, ať mamka nemá starost. Kvůli fotbalu žádnou naftu krást nebudu, jasný? No neboj, ono už to taky nebude třeba po tom bále, víš? Kluci, já přece nejsem žádnej zloděj. Pro sebe bych neukradl ani cizí hrušku. A to mám 3 děti. Teď my víme, Vlasto, a nezvej tolik. Podle zákona, ale zloděj jsem. No dobře, ale už jsi doma, Vlasto. Maria Josef, to zase budu mít z postele kazatelnu. Znáte Evu. Víte co, kluci? Pojďte se mnou. Pojďte pobej. No hele, právě, že ji známe, tak běž radši sám. Ať to není ještě horší. Tak se modlete, ať mi nedá červenou kartu. Jo. To byste museli příště na kole. Jako tenkrát předseda. Dobrou no. Párkrát si. Ten dostane. Máš recht, holka, že nechceš toho Zděnka z obalu. Dopadla by si stejně jako já. Jo. A to si dopadla jak? Co tím chceš říct, prosím tě? Co? Chlapy. Pořádný.
Slušný chlapek k životu žádný fotbal nepotřebuje. Nemám pravdu? No, že bych si vzala toho Zdeňka z obalu, tak to teda nehrozí ani náhodou. Slušnej chlap. To chceš říct, že pan docent Bílek nebo tamhle pan farář jsou nějaký pobudové? To je docent? Ten chalupář, co se dneska málem popral v Pištíně? Čo, ten může být docent, prosím tě? No matiky. A ty jsi měla z počtu co? No tak vidíš. Tak bys o něm měla mluvit trochu jinak. To je hrozný, jak tady funguje drbárna. Bu. A tě Bůh, Josefe. Tě Bůh, straníku. Člověče, ty si nedáš pokoj ani v neděli v noci. No vidíš. Ani tak nestíhám. Jo, to já tak ne. Jestli si myslíš, že ti to budu ohřívat, tak seš na omylu. Dobrý, díky, já to jsem takhle. Ten to nasednou strhne jak budík. Což se tobě stát nemůže, co? No už. Já vím, že to tady potřebuje vymalovat a pak vůbec. Já to všechno udělám po sezóně. A po který sezóně? Pořád máš nějakou sezónu. A co z toho máme, z té tvojí sezóny? Přesně, já teďka nemůžu nechat ve štychu. Radši spí tady. Jestli jste zase prohráli, tak stejně jen tak neusneš. Pochválen, důstojný pane. To jsem ráda, že vás vidím. Dobrý den. Teta, jedete asi pro něco do té tomboly, ne? Pane, to může počkat a já bych potřebovala výzpověď. Myslel jsem, že v tom Pištíně uděláme aspoň bod. Bohužel, důstojný. Bohužel, jinak bych vás neobtěžovala, že jo? No to dá rozum. To ví každý. Tak, pojďte, teta. Zaplať vám to, pán, jdeme na to. Děkuji. Takže jako obvykle. Zredukujeme to jenom na to podstatné. Miluj bližního svého. Nebudeš bráti jména Božího nadarmo, že? Ale ani byste se nedivil, důstojný pane, že jsem klela jako pohán, protože ten jejich bech, ten kačírek, ten už by se teď měl smažit v pekle, jaký je to rabiát. Pištín to vždycky kopal od podlahy. Svatá pravda. Vždycky to byli surovci. Víte, teta, já vám něco řeknu. Na takové prusiče je v celku jednoduchý recept. Míč rychle od nohy. Přihrávky na krátko. No, zkrátka takový ťukes. A taky hlavně rychlost. To je ono. Jenomže na to teď nemáme hráče. No, ale vypadá to, že aspoň brankáře teď budeme mít dobrýho. No taky nejvyšší čas. Jestli se z toho máme ještě vybabrat, to bych viděl jako klíčovou záležitost. Dá Bůh, že se jim ho podaří ukecat. Teda myslím toho Šlemendu. Tenhle by to měl být. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. No pojď ke mně. Pojď ke mně, ty můj cukrouši. Pojď. Pojď. Ahoj. Ahoj. Mami, to není táta. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den.
Mohli bychom mluvit s Honzou, prosím vás? Hanko, vrať se do kuchyně. Ten mizera tu není. Aha, a kde bychom ho našli? No, kde? Kde asi? Nějaký knajpy, jako vždycky. No, tak jo, tak děkujeme a nezlobte se. Vám taky něco dluží? Ne. No, už se dočkáš, ty moje lásko. Teda tohle mít doma, tak jsem taky pořád naložený v hospodě. Nebo bys musel být ten kocour. Pozdrav pámbu. Ahoj, teta. Pepík ještě není doma. Nevadí. Sportujou, teta. To jim teda jeden může závidět. Nemusí, ale měl by aspoň podpořit. A proto jsem tu. Doufám, že přijdeš aspoň na tu zábavu. To se to řekne. Makat za mě bude kdo? Že se nestydíš, Tondo. Takovej dobrý bek si bejval a teď bys nedal ani na tombolu. No tak, když jde jenom o tu tombolu. Já už jsem se, že si budu muset obouvat kopačky. Když jsou na tom teď tak mizerně. No, je vidět, že si stojíš dobře. Tak zaplať pánbu. Tak pánové, teď už tam zbývají jenom hotely. A na to bych teda moc nesáhl. Ale já si vsadím. Na to jsem málem zapomněl. Pojďte, sednem si dovnitř, já vás zvu. Dáme si kafe, pojďte. Takhle. No jo. Na dnešek se mi zdálo o krásným novým červeným autě. Jo, tak ať ti to vyjde. 2 kávy, prosím vás. Dobrý den, já bych si vsadil na tu Slávii za 150. Hele, není to vaše Alenka? Co si dáš? Čaj. Čaj jako. Ahoj, tati. Dobrý den. Jsem myslel, že jsi teď ještě v krámu. Na něco jsem se tě ptal. Jsme měli kratší směnu, tak jsme zašli na kafe, než mi to pojede, vy? No, jste zašli na kafe. No. Můžeš jet s námi. Dík, ale mám ještě pro mámu koupit nějaký mítě. Tak je přines včas. Co? Ty nítě. Jo. Pojídáme si kafe, ale... Spíš panáka. Tak jo. Víte, kdo to je? Kdo? Zemlička, záhorský Maradona. A jo. To je on. Obávaný ostrostřelec. Bych ho nepoznal. No, pánové, kávičky. Čendo, dej mi ještě zapadé. Promiňte, prosím vás, prosím, není to náhodou pan Šlemenda? Jo, to je pan Šlemenda. Pánové. Něco ty mrchu jedna. Toho zamrzla. Ahoj. Dobrý den. Můžeme se budat teď? Co jste zač? Jsme z Vrátna. Od fotbalu. Vrátno? Tam se taky kope fotbal. Vlastně. Scháníme golmana. No, to je fuška, co? Prý jsi teď volnej, jsme slyšeli. Volnej. Přece se nebudu zahazovat s těma šmejdama z Viktorky. Jo. Dáš si ještě jedno. No, ale takový jednání se nevedou na sucho, ne? No, to je jasný. Můžu? Kluci, kdy já všude nechytal? Písek, Ústí, Vary. To bylo nějakých zápasů na stadionu. A jeden čas mě chtěli dokonce do Hradce. My víme, že jsi bejval hvězda, Honzo. Když to jednou umíš, tak to nezapomeneš. Ale tady s těma ve Viktorce se už zahazovat nebudu. Tak ahoj, kucí. No, u nás je ten problém, že s prachama na tom nejsme nic moc. Za to parta je tam dobrá.
Jo. Když ale za partu si člověk nic nekoupí. Hrát někde za busta, pánové. Kluci, počkejte ještě. Jste mi sympatický, třeba se ještě dohodneme. Tolik jsem do ní naládoval a teď by mi měl někdo podojit. Tak kilo, 2. Kdybyste do mě investovali, to víte, jako topič si nemůžu moc vyskakovat. Kluci, to se vám vyplatí. Uvidíte. Všechno mám, jen ty nítě jsem nesehnala. Prosím tě, ty jsi nesehnala nitě? No, protože v bárově nevedou. Co to povídáš? Že dřepěla v baru a tam pokud vím, nitě nemají. Náš tatíček tam seděl taky. Dobrý. To se dozvídám věci. No, to hlavní teprve přijde. Byla tam se žemličkou. Žemlička? To mi vůbec nic neříká. Tatínka asi štve, že má náušnici. Ježiš, náušnici? Aby si věděla, mě je úplně fuk, co mu visí v uchu. Tady jde o důležitější věci. Ať kápne božskou, co je zač. A co je zač? Co by byl? Lakýrník je. No to možná taky. Ale hlavně je to fotbalista, abys věděla. Haha. Fotbalista? Oni smějí hrát s náušnicema. Pane bože, za co mě takhle trestáš? Jednou si řekla, že ti fotbalista nesmí do baráku, no tak bys na tom snad měla trvat, ne? Co jsi dělal v tom báru? Já? No, když ti to nevadí u Aleny a u toho žemličky, tak proč se na to ptáš mě? No ne, no to mi řekni. Ale Jiřko, teď já vím, že to se mnou nemáš lehký. Nám teď musí jít hlavně o nás, o tu naší holku. Postavil jsem jí barák, no tak nevím, proč by měla hnít v nějakým pitomém záhoří. Nehledě na to, že vrátno a záhoří, no to je jako oheň a voda. Co to meleš? No ve fotbale, myslím. No ne, počkej, představ si, že nám ten žemlička dá 2 nebo 3 fláky a pošle nás šupem do pralesa. Do jakého pralesa? No, do fotbalového. Aby jsme pak celá rodina emigrovali. Bych nesměl ani do té hospody, prosím tě. No to by byla ráda. To bys pak byl v těch bárech ve městě pečenej vařenej, co? Ještě jsi mi neřekl, co jsi dělal v tom pajzlu? Jestli jsi tam třeba nebyl ze stejných důvodů jako ten žemlička. Kvůli ženský, jo? Tak aby si věděla, byl jsem tam jako sekretář fotbalu. Nakupoval jsem tam brankáře. To se mi snad jenom zdá. Holku napadáš kvůli tomu, že tam chodí kupovat nitě a sám blábolíš o nějakém brankáři. Oceán. Díky, pane docente.
Tam sportsmeni. Je buchtoníku. Pane. Tak to je. Že by kvůli nám zrušil svou noční směnu. Ale kvůli nám asi ne. Kluci, já vím, že je to krutý pít tyhle ty srágory, ale zítra si to doufám vynahradíte. Ale my jsme v pohodě. A bejt se mi s těma pánové, tak jsem zítra vůbec nejezdil. Jasně. Ježiši Kriste. Co to je za motora? Ke svým prosit o tam. Já se ani nenapiju. Pojďte tady jako odprejšte. Radši už pro vás nepřijde. Ode mě ti povedávně prste. Tancování, no tak zda. Nenechci se prosím. Rovnatý, mě. Ty budu, no tak tancuj, člověče, nebude hodit zase. No tak nechně, člověče, pokoj, tohleto. Co je to zač? Tak ukáž. Předsedo. Přece jsme vždycky dělali maškarní. No dobře, ale v zimě. Míro, hoď sem 3 vodky. Jo, ty jo. Ty jsi taky zatancoval. Ale to nejde, teta. Teď jsem tady jako pořadatel. No ale měl bys. Proč? Kvůli Marii, vole. Tak, pojďme. Vydržíš tu chvíli sám, Járo? To víš, že jo. Díky. Promiň, prosím tě, ale dřív to nešlo. Zatancujeme si. Jsme prosit. Promiň, ale dřív to fakt nešlo. Už jsem si zvykla. Jsou tady záhořáci. Kluci, přijeli záhořáci. Jsou tady záhořáci. Jsou tady záhořáci. Zdeňku! Prosím tě, promiň, já tam budu muset jít, než se něco semele. Promiň, pojď si sednout, já hned přijdu, jo? Hačni si. Děkuju. Dobrý den. Andár. Doufám, že jste se přišli jenom pobavit, pánové. No jak jinak? Máme taky před zápasem. To já slyším, tohle váš stůl. Ten myšenec musíme udělat. 50 na hlavu. 8-9. Ahoj, Alenko. Pojď si sednout. Hele, nech nám to tu všechno, jo. Kolik za to chceš? Musím to spočítat. Záhořáci se budou prát. Kouká jim to z očí, Sigrid. Jenom klid, teta. My už si je ohlídáme. Tombola. Kluci, čas na tombolu.
A máme tu další cenu. Pěknýho angorálka s červenýma očima od vyhlášeného chovatele pana Vlastimila Rokose. Vyhrává číslo 119. Děkuju, pánové. Předposlední cenou naší tomboly je demižon prvotřídního rybízového vína pěstitele pana Švece. Šťastným výhercem bude los číslo 72. To je moje! A měli bychom jim tohle sebrat. Jo, hochu, to je pozdě. Blbost. A máme tu hlavní cenu naší tomboly. 5 metrů palivového dříví od místní pily. Zanikni to pořádně, Alenko. Tuto poukázku společně s hubičkou od naší krásné Alenky převezme ten, kdo si v naší tombole zakoupil číslo 199. To jsem já. Paři tu měj pěkně, záhořáci. No. S takovou životosprávou by je měl zítra ten myšinec roznést na kopitech. Jo, dneska. Já jsem ale blbec. A ten demižon jsme měli nechat vyhrát je. Že mě to nenapadlo dřív. Vyhrál tu knížku o včelách. Teda na ty losy, co mi dal Tonda Háje. Kolik losů si koupil a pak ani nepočkal, co vyhraje. Teta, neviděla jste Marii? No právě. Šla taky domů. Pepo, zajdeš se mnou za kapelníkem, jestli by nám neudělal slevu. Nemůžeme mít děti. Tam to asi bude. A pak ona vyčítá ten fotbal. Pokud jde o ten fotbal, Josef, my všichni, co se kolem fotbalu nějak motáme, bychom asi měli držet celibát. Jako náš pan farář. Jenomže problém je v tom, že to už by byl svět na vymření. A já mám ten celibát aspoň o víkendech. Ta moje lítá po Praze, já si tady užívám sportu. Záhořáci, Honzo, padáme. Nate, zvířata prej uklidňujou. Sprosťáku, dej sem ten košík. Moju, pojď, půjdem do pelíšku, pojď. Jau.
bolí. No tak vidíš, Josef. Nakonec tady nepřijdu ani o kulturu. Romeo a Julie, Montecore, Capuleti, opravdový a živý. Kam se hrabe divadlo se Shakespearem, člověče. Moc nafty nepořídíme. To je tak na sud piva. Dej to sem. Piš to. 3000, 3 200, 3 20, no a ty drobný šudly. 120. No, 120. Pánové, zaskočte ještě k pumpě, máte tam něco na cestu. Co je? No, uvidíte. No tě Bůh. Zdeněk Zobal. Na toho jsme spoléhali, že dá nějakýho góla. On se ožere jak dobytek. Sebralo ho to s tou Alenou. Co mám dělat, když ho nechce? Ona je sem nezvala. Smrdí jak prase. Pojď sem. A pan Vazáč. To jsem si nemyslel, že budete fandit tomu okroužkovanému kurevníkovi. No, tady to máte. Pojďte do bytku. Počkej, urazíme. A to nedej bože, co nás dneska čeká tady. Co postavit toho šlemendu? Na černo. Bez registračky. Ty jsi se úplně zbláznil. Teď ho každej pozná. A budu rád, když vyběhne v tom posledním zápase v Záhoří. Už aby nám byl něco platný, tak bychom měli dneska tady vyhrát. Ty uděláme v pohodě. Dám sám 5 fíků. 5 fíků. Dáme bůra. Ty blbě. Normálně je neuděláme. Kdo to má pískat? Proč se ptáš? Ne, něco jsme v té tombole přece jenom vybrali. Ne? Co jako máš zde? Co se nemyslíš vážně? No ale Pepiku, žádnej není svatý a ty body nutně potřebujeme. A tak v tomhle už já teda nejedu. To tady nikdy nebylo zvykem. To daleče od toho. Tak ono to taky nikdy nebylo potřeba, že jo? Chceš jako říct, že do teďka tady byli lepší trenéři, jo? To chceš říct? Tyko, neblbni. Ty děláš, co můžeš a my taky. Tak si hleď manšaftu a ostatní nech na nás, že jo? Tak nám to taky není recht, Josef. To máme poslouchat starýho Švece, že jsme ten fotbal tady zahrabali. Nechme to už je ráno. Pojď, dělej, stávej, ty kanonýry. Pojď. No pojďme. Jdu. Dáme góla, dáme! Zemlička je buran! Raz, dva, tři! Zemlička je buran! Nemůžete jít okolo! Ten Sobolík už mi pěkně leze krkem. Je tady pomalu prošlapaná strouha, jak si zkracuje cestu do hospody. Kořela jeden. Kluci, koukněte, kdo nám to přijel pískat. Láďa Soukup. Tak to je v pasti. Na to zkoušet nemůžeme. Tomu stačí, že nás pak voškube v Mariáši. Dobrý. Jo? Hele, a co takhle dát těm semičákům půlku? Půlku čeho, prosím tě? A půlku piva, cud. Bodů mají dost, žízeň určitě taky. Tak na to zapomeň.
Podívej, liška ze svazu. Ježišmarja. Tak já se ho pokusím odlákat do hospody. No on jak známo, pivko taky rád, ne? No, tak já bych to s něma o poločase zkusil, jestli se ti to povede. Třeba se to vyvrbí tak, že to nebude potřeba. Tak to se asi nevyvrbí. Tě Bůh. Dneska děláte tátovi bodyguarda všetci tři? Tati, co je to ten Bodyguard? To je kluk, co žaluje mámě, kolik si dal táta piv. Ale to ty doufám nejseš. Jardo, nelejte do mě. Ano, tak. Víš, že já moc nesnesu. No člověče, co je to za miminka? Tyhle maličky už mají dávno spát, koukej přinést pořádný. Ne, Jaroušku, toho šlemendu už jsme projednali. Já jsem tady kvůli regulérnosti soutěže. No. Nebojte se, pane Liška, na hřiště je všechno v cajku. My jsme přece žádnej malér nikdy neudělali, ne? No to ne, ale záhořáci to mají taky nahnutý a starali se. No, těm by ta pralesní liga slušela, zlosiny. A teď musíme projednat tu druhou záležitost. Moje narozeniny. Jo, tak to ti teda gratuluju. Kolikátý? Ty jsi slavil v dubnu, ne? No to jsem trénoval na dnešek, ty. Neflákej se a doval ty velký. Jardo, ne, pro boha. Helejte, pane Liška, fotbal se hraje každou neděli, no, ale narozeniny mám jenom jednou za rok, no. A vás si moc a moc považuju. To byste mě fakt urazil. Hoď nám sem ještě ty dva. Tady? Počkej, to myslíš vážně? No i... Jardo, máš mě na svědomí. Synku, nenech ho vystřelit! Kluk je vážně na zabití, to není fotbal, ale funus. Už se nedivím, proč tady je ten farář. Velebný pán je tady vždycky, ale radši na druhé straně, aby neslyšel, jak si tady koledujeme o peklo. No, kopne ho jako byla, ještě se diví. Grázl. Vraťte se. Sudí! Vyhoď ho! Jo. Jo. Pepíku, Co je? řekni v kabině, ať se ve druhý půli všichni tlačí dopředu. Máš úpal nebo co? Když to teď vzadu otevřem, tak nám tam jako po ještě 7. Máme jedinou šanci sázet na breaky. Hele, break, to ti dělám já. A ty se pomodli, aby to vyšlo. Pojď sem, Zdeno, vydržíš to. Ty jsi blázen. Hele, kapitáne, můžeš na slovíčko? Jenom tak, mezi 4 očima. Oč jde? Kluci, máte rádi pivo? No to je dost blbá otázka, ne? No, zbytečná, jasně. Teda, víš, jde o to, že byste si ho dneska mohli dopřát co hrdlonáčí, celý sud třeba. No co dál? Třeba jsem nechápavej. Ale vy už jste za vodou. A když se prohraje venku, není to žádný velký div, že jo? No tak, tady by to byl div po tom, co tu předvádíte. No, nejde nám to. Aha. A ten sud piva... Ten sud piva by byl jako za to, že to teď nepůjde nám, jo? No. Pochopil jsi to celkem dobře. No prej to někdo z okresu. Bez obav, ten je odstavený v hospodě. Ono je to někdy fakt umění prohrát takovýhle zápas.
Zkusím se s pár klukama domluvit. Zkus, prosím tě. Ale předem nic neslibuju. Chápu. Ale já slibuju, že nebudete mít žížu, když to dobře dopadne. Už musím jít, budou mě schánět. A to jsem ani nevěděl, že jste 2 roky kopal v chybu. No, to máte co vyprávět, co? Strejdo, mám vám vyřídit, že vedeme 2-1. No, tak vidíš, no. Jirko, dej mu nějaký bonbony. Heršov, Jaroslave, 4 do konce. Ne, není kam chvátat, to udržíme, no. A kdo dával goly Vlastíku, nevíš? Ale jeden si daný vlastní, ale ty pruhovaný. No, musím se tam jít podívat. Pojď taky, já. Už je to hotový. Už je to hotový. Pojď se podívat. Ježiši, co tam budem dělat? Důstojnosti! Tak dá Bůh, zase jednou vyhrajeme. O Pánu Bohu bych tuhle chvíli radši nemluvil. A už vůbec nechci vědět, kdo všechno by měl zítra přijít ke zpovědi. Je škoda, že jsi tu teď nebyl, Rudolfe. Ty naši kluci to dnes hrajou jak z partesu. Měli bychom jí koupit aspoň párek v hospodě s rohlíkem. Vždyť není z čeho, předseda. Bude líp. Jo, co jsem to sakra? Hoši, budeme mít toho sponzora. Vy máte nějakýho sponzora, předsedo? Jo. Jsem teda zvědavej. No, přijde večer do hospody. Konec, kluci, vyhráli jsme. Výborně. Výborně. Láďo, doufám, že zůstaneš aspoň na partičku. Ještě by si mohli myslet, že jsem v tom měl taky. Ale ne. Láďo, tebe někdo z ničeho podezřívat nebude. Hele, nebude. Ale na takovejhle fotbal já nemám žaludek. To budu radši hrát s ochotníkama Sněhurku a 7 trpaslíků. Ahoj, Láďo, promiň. Teď jsem ti to říkal, to je slušnej kluk. Ale... Vypadám jak debil před ním. No. Když se dělají takovýhle výsledky pořád. Prosím tě. Navíc tam lítají velký prachy. Kouká na to víc lidí. A já myslel pošetili, že tady ve Vrátně to bude jiný. Bojím se, že to vyjde na stejno. Zahodáci Ruplik Myšenci 3-0. Super! S tím šamendou, tam ten moc máknem, jsme za vodou. Za chvilku by tu měl být ten náš sponzor. Tak se připravte. Pojďme radši vedle, tam je větší klid, jo? No. Tak hoši, jak se vám slíbil, jo? Tak tady vám představuju pana... Ryšánek. Dobrý den. Vážení, já jsem podnikatel, vy zase sportovci. Dnes je taková doba, že jeden potřebuje druhého. Já se potřebuju ještě více zviditelnit a vy mě k tomu můžete pomoci. Samozřejmě to nechci zadarmo. No a jakou představu o tom zviditelnění máte, pane Ryšánek? Standardní. Tady na drezech jednoduchý nápis. No, tak jak to vidíme v televizi. Jak to mají ligový manšafty, že jo? Tady. Ano, přesně tak. To by ale chtělo úplně nový drezy, kompletní. To jistě. A koupil bych hned 2. A ta značka? Nebo nápis? Prostě a věcně. Pohřební ústav Fr. Ryšánek. No. Pardon. A ty dresy by měly být samozřejmě černý, že jo? Ale ne. I když nějaký divočejší barvy by neškodily. No, tak hoši, co vy na to? No, přece taková nabídka se hned tak nepotká. No, jako to je pravda, no. Je fakt, že by bylo hezký, kdybychom měli nový drezy. No a teď si představte, že bychom v ně chtěli na mistrák, já nevím, třeba do Záhoří. No, SK Vrátno, pohřební ústav. To už snad radši rovnou v rakvi. No,
Na každý pád vám moc děkujeme, pane Lišánku. A já věřím, že do budoucna se určitě možná najde nějaká možnost další spolupráce. No. Tak díky a naschle. Naschle. To snad není pravda. Předsedo, vy jste se úplně zbláznili, když přijde podnikatel. S našima výsledkama teď víte výsměch. Tady někdo umřel? Že tady stálo to pohřebácký auto. To byla jenom taková cvičná jízda. Pánové! Sponzorský dár. Lak na rakve. Z vás bude mít Božka taky radost. Že jo. A vypadejte. Šup, dělej, vstávat. Proberte se. No, tebe. Učíš ty kluky pěkný věci. Dneska jste tady naposledy. Šup. Tak jo. Příště schůzujem v Márnici. Sportu zdar, Josefe. Nebo Tondo. Taky už by si na to ježdění mohl pořídit něco lepšího. Abych tě nějaký fáro časem dohodil, jestli chceš. Kde bych na to vzal, prosím tě? Znáš ty platy v družstvu, ne? Neviděl jsi Marii? Ty jsi doma? A kde ty jsi byla? Já? Ve městě nakupovat. Že jsi nic nekoupila? Nic se mi nelíbilo. Chtěla jsem něco na sebe. Jak se sem dostala, když už tě nejel žádný autobus? Svezl mě jeden známej. Toho asi neznáš. To má být výslech? No, to ne. Já už se tě taky neptám, kde jsi byl. Nazdar! Dobrý den. Tak pojď dál, když už jsi tady. Taky Slávek nemůže, má trénink. Sama bys ho měla pozvat na kafe, když už tě takhle vyváží. Ne, díky. My platíme pokuty, když se přijde pozdě. No vidíš, to je dobrý nápad, to asi taky zavedeme. Dneska za tebe tu pokutu zaplatím, pojď. No, šly takový řeči, že to tady s těma semicema bylo nějak to, nějak všelijak. Keci. Naštěstí tady byl Liška ze sekce a ten dobře viděl, jak to bylo. Ale tohle to jsem chtěl říct. Ty jsi koncový hráč, ne? To je teď naše bolavá pata. Takový nám tu chybí jako sůl. Tati, prosím tě, přestaňte se bavit o tom fotbale. Dobře. Se pojďme bavit třeba o budoucnosti, ne? Když spolu tak kamarádíte, nebo chodíte, to nemusí být zrovna bez následků. Joroušku. No pozor. Tak to přece na světě chodí. Mladí mají děti, berou se, milujou, stěhujou. Na tom nic není, ne? Proč mluvíš zrovna o stěhování? To mě jako chceš vystrnadit, jo, nebo co? Ale naopak. Chtěl jsem říct, že třeba tady Slávek by se mohl nastěhovat. Sem. Co, Slávku? No, možný je nakonec všechno, že jo? Ale na to je ještě čas, ne? No, je to pravda. No, tak je a není, že jo? Jde o to neřezat si pod sebou větev. Jakou větev, prosím tě? Jakou větev? To je přece jasný jako facka, jakou větev.
Dá nám v neděli nějakýho góla, pak tady s náma bude šmudlat prales. No tak dost. A na to by ho byla škoda. Dost už o tom kopání. Jo? Teda bydlení byste tady měli, to jo. Pojď se schválně podívat. Tati. Dobrý den přeju. Já jdu za tebou, Jardo. Neměla bych tomu novému brankáři spíchnout nějaký trenýrky. No, teta, to je dobrý nápad. Tak díky, já už fakt musím. Počkej, já tě taky doprovodím. Nashledanou. Ta nám tu chyběla, jedu baba, to zas bude drbu. Tak je to pravda, že jste koupili šlemendu? Jo. A ten bod nám vychytá, to uvidíš. V poslední době toho moc nenachytal, dělá prý v kotelně na jatkách a dost si dává do trumpety. Hele, když to jednou umíš, tak to nezapomeneš ani v kotelně. To poznáš už v neděli. A s tím chlastem je to pomluva. Já si teď zajdu na jedno, než baba vypadne. Ahoj. Je od té neděle nějaký divnej. Že prej už na fotbal chodit nebude. A co myslíte, paní Zobalová? Hraje se fotbal v pekle nebo v nebi? V nebi, to dá rozum. A myslíte, že se tam dostane, ne? Sláva. Už musíme jet. Jsme všichni? Bejt tebou, ještě bych zašel dovnitř. Dobrý den. Co je pan Šlemenda, teta? Dobrý. Dobrý den. Pojďte, já vám pomůžu. Děkuju. Tak co je, pánové? Jedem. Nasedat. My nikam nejedeme. No, Lojzo, čtvrtý, že? Co je, Lojzo? To jako stávkuješ? Hele, pořád fňukají, že nemají peníze. To bych teda moc rád věděl, kolik je stál ten. Šlemenda. No tak to se budete divit. Pytel brambor. No. A ještě mej. Jasně. No fakt, no tak se ptej Jardy nebo Míry. Lojzo. Já nikoho nutit nebudu. To uděláš moc dobře. A dnešním dnem si dotrénovat. A tady za Lojzou ještě přilezou s prosíkem. Ahoj, kanonýre. Dobrý den. No, záleží i na tobě, jestli bude dobrý. Víš dobře, že kdyby ti nějak náhodou zvrhnul střelecký prach, tak se nebudu zlobit. Pane bože, bývoj, to zase bude bramboračka. Tady se mi líbí. Nemají tady plot? Pane docente, jenom žádný diskuse, prosím vás. Bez obav. Jestli už se naučil pravidla, tak mu dokonce zatleskám. Kluci, máme v brance Honzu Šlemendu, tak z nich nemusíme mít strach. Jenom toho žemličky by měl furt někdo bejt. Toho si vemu já a urazím mu balonistou jeho náušnicí. Bejvoj je tupej, ten si toho nevšimne. Brzdi. Není to žádný bejvoj, ale pan rozhodčí. A vykat mu budeš, Zdenku. Je to jasný? No je to jasný, sakra. Teď jo. No. Já myslím, že žemličku by měl hlídat tady Vojta. Zvládneš to? Jasně. Super. Kluci, klídek, ať je to bez faulů, bez nadávání a hlavně zodpovědně, a je to naše. Tak pánové. Jo. Jo! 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 Jdem! Přátelé,
Všichni víme, o co jde a doufám, že to bude mít korektní průběh. Korektně, dáme tomu jejich Šlependovi 5 banánů. Jo, to je možný. Jenomže v tom případě to skončí 6-5. Sportu! Pánové, je to derby, tak tu nechci žádný maso, jo? Žádný povídání, odmluvání, filmování a tak dále, ano? Pane. Stranu. Balón. Tak, domluvený. Pánové, k sobě. Ruce. Dámy a pánové, začíná velké fotbalové drama. Být či nebýt. Jakou klasika. Jdeme do toho. Hned, můžeš. Výborně! A běžte ven, vybíháme. Je čas. Dneska chytat Lojza, tak už tečem 3-0. Takovýho golmana jste, pánové, ještě neviděli, že? Jen počkejte. On vám ve druhém poločase spadne hřebínek. Co to povídáš, prostě je pohádka. Bacha na to, příště to bude se žlutou. Dobrý, Hepiku. Ne, bez řečí. Hepo! Ten Zdeněk jde po tom Žemličkovi jako kobila. Měl bys ho o půli trochu schladit. Zdenku! Uber! Josef! Co? Pojď. To nemůže ti takhle Slavku, neblbni! Proč to nedáš po zemi? On by to dal po zemi, ale není blbej. Myslí na budoucnost. Pojď! No, Sláva, výborně! Výborně, Honzo. Perfektní. To je skvělej, strašně díky, skvělej. Díky. Perfektní, Pindio. Dobrý, uděláme, pojďme. Výborný. Stano, co blbneš, ty jsi šak blázen. Bez žlutý, Ty to ber, přes ty parky ho nemůžeš dát, ty jsi šak blázen. Co ty tady dělají, to mě podržte. Třeba si myslí, že se budeme prát. Kdo by se prál? Ve druhé půlce jim dáme 2-3 kousky a jedeme domů. Mně se to nechce líbit, to vypadá na nějaký průšvih. Pánové, tady má hrát fotbal nějaký Šlemenda. Jo, to je náš brankář, jo. Je v šatně, zrovna pauza. Děkujeme. No. No co jde, pánové? A dost vážnou věc, kde ho najdem. Helejte, nic není tak vážný, aby to nemohlo hodinku počkat. Na to znám paragrafy dost dobře, jo. Nic nemůže počkat a vy si do toho laskavě nepleťte, jo? Pánové, který z vás je Šlemenda? Vy jste Šlemenda Jan Bytem Lipová 10. No a co má být, o co jde? Klid, pane, jsme tady především ve vašem zájmu. V jakým zájmu? Pánové, zájem pana Šlemendy sportovat a dohrát tohleto důležitý utkání. Což je zájem i nás ostatních. Zavřít dveře. Žádný jiný zájem tady neexistuje a existovat nemůže. Vojto, počkej venku, prosím. Pokud nechcete mít problém s vašimi inspekčními orgány. Rozumíte? Neplejte se do toho. Máte dceru Hanu, pane Šlemendo? Máme. Haničku, proč? Je v nemocnici, proto jsme tady. Porazilo jí auto u vás v ulici. Co se jí stalo? No, z nejhoršího je snad už venku. My jsme vás tam chtěli vzít do toho špitálu. Musíš tam jít, Honzíku. Se nedá nic dělat. Tam tě bude potřeba určitě víc než 4. Počkáme u auta. Jsem to bylo v pořádku. Pánové, já se omlouvám. Děkuji. Ať vám to dobře dopadne, kluci. Díky, hlavně tobě. Když nám dopřeješ dobrýho brankáře, tak jenom na poločas. Jako by si chtěl probovat, co ještě vydrží.
Přiznám se vám, pánové, no co teď? Jsme v koncích. Bez golmana ještě jenom 10. Pane, jsme komplet. Koukněte. Nahlasili jste to střídání rozhodčímu? Jo. Co registračka? To je v pohodě, to má vývoj. Blanický rytíř. Bych to... No, hůř už být nemůže, to je pravda. Děkuju. No, já spíš myslím na Přemysla Otakara II. Když si jel to 26. srpna 1278 na Moravský pole v čele svých věrných pro jistou smrt. Nevyrážej to! Co tam chce dělat Mezolán starý? Tohle přece není žádný pouťový béčko. Kluci, pojďte sem. Ještě není vůbec nic ztracený, potřebujeme bod. Takže tu plichtu udržíme, kdybychom tady měli chcípnout. Zdeno, nečuj to, pojďte na to. Jdeme na to, pojďme. První balóny všichni, jo? Pojďte, každý to svého. Jezdíme. Jdeme do ní, pojď. Jdem mu to. Jedeme ho. Jdem mu to. To chce, že mu... Dobrý, pracuj! Co je? Teď do mě šel nohou. Ten tě vyškolil, co? Frajer. Super, Pepo. Super. Pojďte oši. Dano! Sakra, tě mě ještě hrát a netrénovat. Pořád to mám v noze, Pepi. Je v hlavě. Pak na to ty malí cucáci nemají. No, což... Rychle zpátky, jdeme zpátky. Pušli to. Ať jdu. Jdeme. Kluci do nich! Už se kopou do nosu, už to načatý! Musíme zakročit. Ty tam do něj! Dávej to! Ty vole! No, dobrý, no. No! To je neskutečný. Loukota si skoro nešák na balón. Kolik ještě chlapi? 4 hodiny, Pepo. Držte se, kluci, je to výborný. Martin, vydržíme to. Jdeš proti němu. Slavku musíš! Zastav ho. Golman, vyběhni! Pojď to, zůstaň v kysně. Josef, radši penaltu, sej mi ho! Ne, Pepo, bez faulu. Dej mu kosu. Dobře, Rajem, pojď, stávej. Jet na krysy jsem mu měl dát do toho kafe. Co je, Josef? Co bylo? Co je ti? Co mě tak mělo být? Protože jsem starý prst. Musíme to dohrát, seber se. Nína, budeš střídat nebo ne? Jsi zraněnej? Co? Někoho už nemáme. Ale Pepo, jestli nemůžeš, tak se To je dobrý, běž, hrajeme to, pojďte. Pojďte, hoši. SMC, pojďte. Pojďte, hrajeme, hoši. Jdeme do toho. Kluci, už je máme na válu. To už udržíme. Předem. Dávej to. Penalta! A čelenou mu dej! Máš křeč. Jakou křeč, teď mi málem urazil nohu. No chce ho zabít kvůli holce. Kvůli Alence Vazačovi, to je ale... Hamba! Jasná věc. Brát, no!
Ale já jsem to moc dobře viděl náhodou a přestaň mít ty keci, Jirek, dostaneš kartu za filmování. Ty mi chceš dát za filmování, to snad není pravda, to seš pěknej vůl, mi voji. Výborně, hochu. Cože? Za urážku rozhodčího? A za toho bylu. Viděli jste to? To snad není pravda. No podívej. No ne, tak tohle to ne, to dá. Jeden nech to! Komu to? Víš, takhle to za to stojí. Konec zápasu pro insultaci rozhodčího. To bylo výborný. Teta, to nemá cenu. Já vím, Pepo. Ale přece se nebudeme prát mezi sebou, že? Tak se mu jí majzl. Ale šlo vám to. Hnusná ves tohle záhoří. Kdyby mě ten sičák nesejmul, tak to byl tutovej gol. Tutový kulový to bylo. Ty jsi po něm šel celý zápas, jako by jsme tě krmili syrovým masem. Kdyby měla zůstat starou panou, tak mi ten záhořský frajer nesmí přes práh. A co když se to nedohrálo? To by se mělo opakovat, ne? Co vás vede, předsedo? Slyšel jste lišku, ne? 3-0 kontumačně. A od podzimu válíme ligu pralesa. Cože? Hoši, my budeme hrát ligu. Jo, ligu, ale pralesní. Co je? Míro! Vlasto, zastav! Předsedo? Předsedo, co je vám? Co je vám? Hele, do špitálu! Do špitálu! Kofrem! Tak jsem to tu díky vašemu fotbalu přece jen prolomil. Šmejkal od konkurence je vzteky bez sebe. No nic, zatím vám koupím aspoň nějaký pořádný míč. Pro štěstí. Štěstí. To chodí hrát asi na nějaký úplně jiný hřiště. Já to beru jako takový varování. Abych z těch nervů a honiček kolem nedopadl taky tak. Věčně nejsem doma. Přitom zahradu mám jak náves. Ono stačí, když zůstanu u hasičů. No a já už taky končím. Nakonec mi ten fotbal víc vzal, než dal. A tady pan Švec má naprostou pravdu, že už by to fakt měl dělat někdo jiný. Kluci, neblbněte. A kdo to tu bude dělat, když ne my? No, svobodný jako ty a mladý. Nás už vynech, jo? Já jim celkem rozumím. Sport má být pro radost. A tu jsem tady poslední dobou jaksi neměl. Chtěl bych zase najít vnitřní rovnováhu, ale tu najdu spíš v lese, než tady na hřišti. Plakáty ale budu malovat dál, abyste neřekli. Jak to tak vidím, tak s předsedou tu ten fotbal začal a to taky asi skončí. On si určitě zaslouží, aby se tam ze zhora koukal na pěkný fotbal. A to se obejde bez nás. A vy bez fotbalu? Mně to bude dost jednoduchý. Ta kraksna se stejně co nevidět rozpadne. No a bez fotbalu nebudeme ani tak. Doma sedneme k televizi, otevřeme lahváče, nohy na stůl a koukáme na nejlepší borce z celého světa.
Já vám teda něco řeknu. Kde nehrajou fotbal, tam chci pes. Má to všechno. Podívej, i Boleslav Chladno. No tak vidíš, Jendo, už ti to sázení začínají týp než kopaná, viď? Počkej, co jako? No se přitom tolik nezadecháš, viď? Těbu? Je neděle, tak co tady blbneš? Hele, jestli jsi mi přišel říct, že je dneska za den, tak to vím taky. No jde o to, že je taky první mistrák, jestli o tom nevíš. A jo, a co má být? Máme tady paseky. Hop. A ty byly loni třetí. Mě nějaký paseky vůbec nezajímají. Ale Josef, ještě nás pomluvějí, že jsme se nějak nafoukli, když jsme teď bez funkcí. Jo, to je mi úplně jedno. Prosím tě, teď oni to hřiště neumějí ani nalajnovat. Pamatuješ, jak to jednou zprasil Míra hra? No, velký vápno bylo malý a malý žádný. No, tak vidíš. No a to je ti fuk. Jardo. Jsem ti říkal, že je naše Alena zbouchnutá? Jo. Bydlet prej budou v Záhoří. A ono nikdy není všechno tak, jak by člověk chtěl. Pojď, musíme přidat. A. Jo. Hergot, pane Sobolík, toto nemůžete obejít okolo. Koukněte, co jste tady vyrupal za stezku. Na ten váš fotbal je to furt dobrý. No věřte. Jsem říkal, že by to chtělo plot. Plot? To by docent nepřežil. Ten už sem stejně chodit nebude, prosím tě. Pánové, tak jsem byl v tom lese. Musím vám říct, že tam děsně štípou komáři. Člověk si nevybere. Koukám, že zaschytá Luisa Švec. No. Co pak je s tím Šlemendou? No, ale Šlemenda už zase začal chlastat, to je samej dluh. Aspoň, že ta jeho malá je v cajku. Tohle jsem ji potkal ve městě. No tak zaplať pán Bůh. Kriste, pane, on to píská bivoj. Dáme jim bůra. Pojďte si to dát pro radost. Pojď. Co je to za partu věc, ty paseky, prosím vás. To sem teďkom budu jezdit samý takovýhle exoti. No to si hold budeme muset zvyknout. Kopni to! Pojď sem. Pěknej. To je od toho Havra na Ryšánka. Pan docent jde na to. Řeknu vám, stejně je to magický kus kůže.